Každé dítě je jiné a každé potřebuje vědět, že v něčem vyniká. Jak děti vzdělávat, aby všechny našli své místo na slunci? Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušeností. Dobrý den, Marta Kozda z vás zdraví z Národního pedagogického institutu. Dneska je mým hostem Pavla. Ahoj, Pavlí. Já tě zdravím, Marti. A jsem moc ráda, že Pavla přijala moje pozvání, protože je to pro mě moc inspirativní člověk. Je to maminka dítěte, které má těžké postižení, je velmi nemocné, ale je pro mě inspirativní právě tím, jak to zvládá svoji situaci, jak se svým osudem bojuje a zvládá ho s humorem, s nadšením. Je inspirací nejen pro mě a jako pro pedagoga, ale určitě i pro maminky, které se ocitnou v podobné situaci. A o tom víc dneska povíme. Abych Pavlu trošku víc představila. Pavla je maminka 14-letého Samíka, který chodí do speciální školy, potřebuje neustálou péči z důvodu ichtyozy. Mentálního postižení má také problémy s ledvinami a progery. Řekněme si teďka detailně, co to vlastně znamená. Určitě. Tak Pavlí, zkus nám představit svého syna Samíka, co vlastně to diagnózy obsahují, jak se projevuje. Tak vlastně ta ichtyoza je onemocnění kůže. Je několik druhů těch ichtyoz. Samík má spíš ichtyozu, tu, co se vlastně ta kůže nadměrně olupuje. On je vlastně i červený celý v obličeji, musí se každý den koupat, protože ta kůže je tak suchá, že se musí jakoby volopnout, jo, každý ráno. Musí se ta kůže dávat pryč. Takže jak Samík vypadá? Podívám se na Samíka a jak vypadá na první pohled, protože to onemocnění je vidět. Je vlastně celý červený v obličeji, nemá vlásky, nemá řasy, má stařický výraz v obličeji. Takže na první pohled jde vidět, že je úplně jiný. A pozná se i v komunikaci s ním, že tam nějaké onemocnění je? Myslím si, že jako Samík na 14 let nekomunikuje tak, jak by měl. Jo. Já si myslím, že je na úrovni 8letého dítěte. Rozumí si i vlastně s 8letým kamarádem, s 8letou kamarádkou. Mě by zajímalo, než se dostaneme k tvému životu se Samíkem. Jaké to bylo předtím, než se před těmi 14 lety Samík narodil? Jak vypadal tvůj život? Jak fungovala tvoje rodina? Tak byla jsem vdaná, měla jsem vlastně jedno dítě. Samík, když se narodil, vlastně tak staršímu synovi bylo 10 let. Ten život byl úplně jiný v tom, že já jsem vlastně chodila do práce, de facto jsem si mohla koupit, co jsem chtěla, i tomu synovi. Jezdili jsme na dovolený práci. Ten život byl úplně jiný, to se nedá srovnat. Že manželský život, žila se s manželem? Přesně tehdy. Tak, přesně tak. S jedním dítětem, kdy vlastně s jedním dítětem si člověk dovolí cokoliv, když oba pracují, takže veliký rozdíl, veliký. Pak si otěhotněla, čekala si Samíka, už v těhotenství věděla jsi, že tam je nějaký problém, už lékaři něco říkali, že by tam ten problém se mohl vyskytnout? Ze začátku určitě ne, ze začátku spíš to těhotenství podle lékařů probíhalo úplně normálně. Nebyly žádný příznaky toho, že by dítě bylo v pořádku. Pak vlastně byl odebraný screening, kdy ten screening jako byl pozitivní na rozštěpy. Byla jsem odeslaná na genetické vyšetření. Paní genetička mi teda sdělila, že není potřeba dělat odběr plodové vody, s tím, že jsem ještě mladá. V té době mi bylo 28 let. To bylo v jaké fázi těhotenství? To bylo, mám takový dojem, že to bylo první trimestr, že se to bere jakoby ten screening, ale pak se vlastně v tom 30. týdnu se objevily problémy s tím, že se mi jakoby tvořila hodně ty plodové vody. Měla jsem vlastně v tom 30. týdnu, jsem měla bříško jako dvojčata před porodem a už bylo pozdě něco jako dělat, nějak zasahovat, protože Samík se narodil v 31. týdnu. Oni měli lékaři vlastně týden na to, aby vyřešili vážný stav. Co znamená vážný stav? S tím, že dítě váží kilo a mám v sobě 10 kilo vody, 10 litrů vody. Takže to dítě vlastně nemohli najít ultrazvukem, to dítě vlastně nereagovalo na ozvy, takže jsem byla převezena vlastně do Prahy, kde se Samík narodil. Po narození se objevily potíže, po porodním stavu
Samíka se objevil zánět mozku, katetrová sepse. Byli jste od té doby pak sledováni na metabolické jednotce, že byly zjištěny potíže, odstoupil ředění krve, má mnoho alergií. Co ti tehdy pomohlo, když se Samík narodil a zjistili jste, že tam něco je v nepořádku? To se ani nedá říct, co mi pomohlo. Jako musí si člověk věřit, že to dokáže to dítě. Musí mu věřit tomu dítěti a musí věřit i sám sobě. Musí vidět jako do budoucna, že to bude dobrý. Jo? Protože když se člověk jako sesype, tak nepomůžete ani sobě, ani tomu dítěti. Hlavně věřit v dobro a jít dál. Jít dál, i když vám lékaři řeknou, nebude to dobrý, budeme čekat, jak zareaguje na léčbu, může se stát to a to. Vlastně ty první 3 měsíce neslyšíte úplně tak dobrý zprávy, ale musíte vidět tu budoucnost toho dítěte. Nebo že má nějakou šanci, nebo mu dát šanci na přežití vůbec. Z praxe znám, že někteří rodiče velmi těžce prožívají přijetí dítěte s nějakým postižením, s nějakou závažnější chorobou. A jak to probíhalo u tebe? Jak ten proces přijetí nemocného dítěte probíhal? Já jsem vůbec nepřemýšlela nad tím, že bych Samíka někam odložila. I když jsem slýchávala od rodičů, od lékařů, že to opravdu nedá a toho dítěte se vzdali. Chápu člověka, který to nedá, ale zase z druhé strany pro mě je to sobectví. Žít ten dobrý život, to dítě se na svět neprosilo. A ty rodiče opravdu chtějí žít život, jako by ten, co žili předtím. Takže se toho, té zátěže, zbaví. V nemocnici na metabolické jednotce jsem poznala několik takových případů. Těch dětí mi je líto a kdybych mohla, tak se je vezmu všechny k sobě. A nejde to. Nejde to, bohužel ne, ale na druhou stranu jako chápu i ty rodiče, ale nechápu. Je to takový se to ve mně pere. Já vím, že když se nacházíš v nemocnici a na tomto oddělení, že chodíš za miminkama, která jsou takhle nemocná, že si i hladíš. Chodívala jsem. Chodívala jsem, teď už je ke Samík velký. Vlastně už jsme na těch vyšších patrech, tak už tam jsou jako větší děti. A když jsme byli na těch kojencích, tak opravdu jsem tam zažila hodně. Kdy vlastně to dítě bylo jenom na dožití, bohužel nemělo tam maminku, ty rodiče to nedali. A mě toho dítěte bylo hrozně líto. Bylo miminečko malinký. Takže jsme šli se Samíkem, i když jsem měla Samíka v té době v náruči, tak jsem se to miminko šla pohladit a byla jsem prostě aspoň chviličku u něj. První rok života Samíka byl pro tebe náročný i v tom, že velkou část tohoto období jste strávili v nemocnici v Praze. Co se tam dělo v tu dobu? Tak tady náru vlastně jsme byli 2,5 měsíce zhruba, kdy jsme byli propuštěni zpátky domů. S tím, že jsme byli doma 14 dní a znova jsme museli do nemocnice. Bylo to hrozně moc těžký období pro celou rodinu. Pro celou rodinu, protože bylo tam pořád to 10letý dítě, který potřebuje taky péči, ale zároveň jsme měli toho Samíka, kdy tu péči potřebuje o hodně víc. Takže to bylo opravdu těžký období. Mě by vlastně zajímalo, jak říkáš o svém starším synovi, že to bylo těžké, že ses mu nemohla tolik věnovat. Jak on prožíval celou tu situaci, že se mu narodil bráška, ale je tak hodně nemocný, že ta péče tvoje se soustředí právě na mladšího sourozence? Já jsem na svého staršího syna hrozně moc pyšná, jak to všechno zvládl. Určitě to pro něj nebylo jednoduché, to dospívání, ta škola. Byl od těch 10 let byl vždy na druhý koleji. Musel být samostatný, musel se sám učit, musel zvládat věci, které 10letý, 12letý děti nezvládají. S péčí o Samíka si ale nebyla sama. Měla si manžela. Říkám to v minulém čase, protože měla. Jak začátek té vaší cesty se Samíkem zvládal tvůj manžel? Tak první rok se snažil. Viděl to stejně jako já, že musíme držet spolu, musíme tomu Samíkovi pomoct. Bylo to dítě po 10 letech vytoužené. Takže bylo to i zklamání takový, že to dítě není zdravý, takový to očekávaný zdravý miminko, který si ta maminka
na čichrá, takže říkám, ze začátku se hrozně moc snažil. Po tom roce, kdy asi ho to přestalo neže bavit, ale viděl to jinak, nebo si chtěl tu svoji psychiku nějak jako ulehčit, potřeboval se asi ulehčit, tak to neviděl stejně jako já, bohužel ne. A jak to viděl? Spíš se zaměřil na tu práci a na ten svůj život. Na ten svůj život. To, co bylo potřeba, udělal. To duševní spojení už tam nebylo. Určitě ne. Takže můžu prozradit, že už v současné době nejste spolu nějakou dobu, ale o Samíka pečujete oba. Dá se to i tak říct. Když se vrátíme zpátky k Samíkovi a jeho vývoji, který byl trošku jiný, jakým způsobem se rozvíjela například jeho chůze, jeho samostatný pohyb? Tak Samík vlastně se narodil, byl hrozně maličkej, vážil nějakých 1060 gramů, poté zhubnul na 890 gramů, takže opravdu maličký miminko, který ještě ve 3 letech nechodilo. Nechodilo pouze s oporou, nekomunikovalo, opravdu ve 3 letech to bylo miminko. Miminko 6-kilový. Takže tam se nedalo čekat, že bude chodit nebo že bude komunikovat nějak jako 3letý dítě. Takže nějaké první krůčky samostatné, kdy se odehrály? Úplně sám začal chodit hrozně pozdě. Já jsem ho ještě vlastně do první třídy vozila kočárkem až do té 3. třídy. On jako chodil, ale neušel velký kus a vždycky to bylo s oporou, protože ta stabilita té chůze tam nebyla. Často zakopával, často padal. A on i do dneška jako neujde toho moc. Neujde. Říkala jsi, že v těch 3 letech komunikoval žvatláním. Jak ta řeč se rozvíjela? Kdy třeba bylo to první slovíčko, na které rodiče čekají u malých dětí? Kdy přišlo u vás? Já můžu říct tak kolem toho 4., 5. roku, že už jsem se s ním na něčem domluvila. Trošičku jako logicky. Jo, jako že jsem věděla, co po mně chce. Takže nějaké slovo už tam bylo, nějaké... Nějaký to slovo, co ho zaujalo, to opakoval, sice neúplně čistě, ale už se mu rozuměla něco. Pojďme se podívat do současnosti. Co obnáší v současnosti péče o Samíka? Ty jsi říkala na začátku, že potřeba díky postižení kůže dodržovat hygienu, koupat Samíka. Jak to teda funguje? Jak to je náročné pro tebe? Časově to náročný hodně, protože nejenom, že se pečuje o tu kůži. Ono se musí pečovat i o domácnost a i o prádlo. Protože vlastně to ložní prádlo se musí opravdu povlíkat každý den. Musí se prát na vysoké teploty, aby ty bakterie vlastně šly z toho prádla pryč. Protože už mu bude 15 let, už je to přece jenom velký kluk, aby byl do života trošičku samostatný, aby nebyl závislý úplně tak na mě, aby to nebyl takový ten mamánek. Tak jsme se vlastně naučili se Samíkem, aby se staral trošičku o kůži i sám. Takže teď 14 dní Samík je hrozně šikovný, vleze si do vany a snaží se opravdu, i když je to strašně moc bolí, tak se snaží opravdu ten obličej, ty šupinky a tu krev po té noci vlastně zmasírovat sám a jde mu to na jedničku. Já mu samozřejmě s tím, co jako na kam si nedosáhne, tak s tím mu budu pomáhat vždycky, ale budu ráda, když jakoby docílíme toho, kdy on opravdu uvidí, že, nebo ucítí, že ho to bolí, že si to bude muset udělat a nebude čekat na mě. Že koupete se každé ráno? Každé ráno, ano. I když jdeme do školy, tak každé ráno se musí vykoupat. Bez toho to nejde. Vím, že i mažete kůži. Takže po každém mytí je potřeba kůži promazat. Čím ji mažete? Normálně krémem někde z drogerie? Nebo... Ne, to ne. To ne, samozřejmě ne. Máme vlastně úplně takový to, asi nebudu jmenovat značky, ale jsou na trhu mastičky, které opravdu jsou na tuhletu kůži dělaný. Sice jsou dražší, ale opravdu pomáhají. Že kolikrát denně musíte jít do vany a mazat se? Je to jenom jednou denně nebo častěji? Vlastně 2x denně se promazává celé tělo a 10x denně obličej. Dá se říct, že Samík nedokáže být bez toho mazání 20
minut, půl hodiny. Či koupete se jednou denně, ale promazáváte? V létě se koupeme dvakrát denně, protože tam vlastně se spotí, takže opravdu ta sprcha i večer musí být. Samík má i potíže s ledvinami, je potřeba dodávat do jeho těla hodně minerálů. Když se vrátíme k jeho kůži, tak se u samíka vyskytují i potíže se spánkem. Z důvodu, jestli ho přiblížíš trošičku. To je náš strašák takovej, protože vlastně my potřebujeme, aby jsme fungovali ve dne. A když člověk nespí v noci, tak se špatně funguje ve dne. Takže se snažím, aby měl klid v noci, aby se dobře vyspinkal, aby mohl ve dne fungovat. S tím, že vlastně on v noci vypije litr a půl čaje nebo jakýkoliv jako tý tekutiny, tak se i maže. V noci se maže, protože ho ten obličej bolí. Takže se maže, já nevím, jestli se budí zhruba každý 2 hodiny, na to mazání toho obličeje. Takže takhle samých funguje, ale zase funguje už jakoby v tom pokojíčku sám, takže už já se vlastně po nějakých 14 letech vyspím, je schopnej se sám namazat, sám se napít, nebudí mě, takže opravdu já si opravdu lehnu a naučila jsem se odpočívat a spát. Vím, že hodně dbáš o samíkovo bezpečí, aby se nezranil. Z jakých důvodů? Tak protože má samík vlastně postižený kůže, tak tam, kdyby se zranil, tak by hrozila infekce veliká. Ta kůže se opravdu špatně hojí a jakákoliv bakterie by mu uškodila. Dostal by se i do septického stavu, což je opravdu velmi vážný stav. Už se nakousla to, že péče o samíka o jeho kůži, nákup vodného mazání je finančně náročný. Jak jsi situaci finanční zvládala v průběhu samíkova života, protože vím, že to mnohdy nebylo snadné. To teda fakt nebylo. Vlastně první 3 roky, kdy to dítě potřebuje opravdu velikou finanční pomoc, tak první 3 roky se nedostává od státu žádný finanční pomoci. Tam jste opravdu závislí na tom rodičáku. V té době já si už nespomínám, kolik byl teda ten rodičák, ale opravdu to byl větší výdej než příjem. Kupovaly se plíny, kupovalo se vlastně drahé mléko, různý mazání, výživy. A situace se zlepšila? Teďka je to lepší? Teď je to o hodně lepší, protože vlastně ten příspěvek na péči se zvýšil. Což těm rodičům si myslím, že pomáhá úplně na 100%, protože se zvýšil docela o dost velkou částku, vlastně ten 4. stupeň. Takže si myslím, že vlastně už si ten člověk nebo ten rodič může třeba koupit i to triko, i ty boty a nebude přemýšlet nad tím, že nebude mít teda druhý den na ty plíny nebo na ten, že na to mlíčko pro ty děti, protože to mlíko pro ty nedonošené děti je opravdu mnohem, mnohem dražší než vlastně pro děti, které se jakoby normálně narodí, že jo. Takže. Vím, že spolupracuješ se spolkem Ichtyoza a s Dobrým andělem. Jak tyto organizace ti pomáhají? Tak vlastně spolek Ichtyoza mi pomáhá vlastně s tím mazáním. Není to úplně, teď už to není úplně tak pravidelně, jak první 2 roky. Já jsem v tom spolku zhruba 5 let, kdy vlastně jsme byli se samíkem z toho 3x na srazu. Koná se to vlastně u Příbramy. Ten spolek vlastně založila hrozně hodná paní, která si adoptovala vlastně syna z dětského domova ze stejnou nemocí s ichtyozou. Sama děti nemá a adoptovala si kloučka vlastně s ichtyozou a pak jí napadlo, že by mohla pomáhat rodičům. Proto ona založila vlastně tenhle ten spolek.
zhání sponzory a pomáhá rodičům vlastně s tím mazáním. A ten dobrý anděl? Ten dobrý anděl vlastně, to asi zná hodně lidí. Tam jsme vlastně třetím rokem teprve, protože jsem nechtěla úplně tak pobírat toho dobrýho anděla. Pořád jsem říkala, že na tom nejsme úplně tak špatně. A pak jsem se zamyslela vlastně, že jsem opravdu tu pomoc potřebuju. Teď zrovna jsem ji potřebovala, protože ten bývalý manžel už s námi nebyl a ty finance opravdu mi scházely pro toho samíka. Takže dobrý anděl, jestli to chápu správně, nějak vám poskytuje nějakou částku? Přesně tak, každý měsíc vlastně, každý ten měsíc chodí na účet, každý ty rodině určitá finanční částka. Takže vy za tu finanční částku vlastně můžete pořídit tomu dítěti třeba i léky, anebo třeba i hezkou dovolenou třeba. To je úplně jedno, ale je to pro to dítě. Je to opravdu pro to dítě a to dítě to potřebuje, protože ty finance opravdu pro ty děti schází. Já tě tak poslouchám, tak hodně to ve mně rezonuje, že se ti proměnil život i v hodnotách. Co pro tebe bylo důležité dřív a co je pro tebe důležité teď? Jak se to vlastně teda změnilo? Zkusme to nějak přiblížit. Tak když jsem neměla samíka, tak pro mě byly důležitý úplně jiné věci než teď. Co třeba? Tak úplně například, jdeme do obchodu, když teda nemám toho samíka, šla jsem do obchodu, líbily se mi boty za 2000, já jsem se je opravdu teda koupila, do toho jsem si koupila kabát teda za 3000 a když se nad tím zamyslím, co jsem to dělala, tak je to hrozně špatně, protože v dnešní době já bych se to nekoupila, já opravdu si ty hodnoty, proč bych se měla kupovat boty teda za 2500 nebo za 2000, když můžu mít boty levnější a dát tomu samíkovi třeba navíc ty vitamíny, ty dražší, který potřebuje. Takže já opravdu nekupuju drahé věci, naučila jsem se to, naučil mě to samík, že jsou opravdu jiný důležitý věci, které jsou opravdu potřeba pro život. Vraťme se k samíkovi, a protože náš podcast je určený především pro pedagogy. Pojďme se podívat na to, jak samík chodil do školy, chodí do školy. Vím, že nechodil do školky. Z jakého důvodu nenavštěvoval mateřskou školu, Pavlí? Tak asi proto, že vlastně to postižení nebo ten zdravotní stav tomu neodpovídal, aby samík navštěvoval mateřskou školu. Spíš jako jsem ho chtěla mít i doma pod dohledem. Byl ještě maličký, neuměl chodit samostatně. Já jsem byla sama a nevěděla jsem žádný důvod tomu, aby teď zrovna teda tu mateřskou školu navštěvoval. Takže nějaká obava o jeho bezpečí? Spíš moje obava. Pak si řešila povinnou školní docházku. Rozhodovala ses, jestli samík nastoupí do běžné základní školy nebo do speciální školy. Protože je to na tobě a na rodiči. Jakou vzdělávací cestu dítěti zvolí? Vím, že jste spolupracovali se speciální pedagogickým centrem a nakonec jsi se rozhodla pro speciální školu. Co by se muselo stát v té době, co by se muselo nastavit, aby si zvolila běžnou základní školu? No to je hrozně těžké, protože kdybych neměla na výběr, kdyby ta speciální škola neexistovala, tak bych vlastně neměla na výběr a do té běžné základní školy by samý chodil. Ale protože všichni víme, že vlastně v té speciální škole je vlastně třída, která je o dětí sedm dětí a jsou tam vlastně dva asistenti a jedna paní učitelka, takže vlastně tam to rozhodování nebylo úplně tak jako pro mě složitý, tam jsem měla hned jasno. Možná jakoby v té základní škole je strašně moc dětí a já jsem věděla, že ten samík nedá 30 dětí ve třídě, nedal by. Takže tohle to mě na tom vadilo. Vadilo mi vlastně, že ty společné toalety, že se tam nahrne 10 dětí, kdy samý opět vlastně zase nemohl chodit úplně tak samostatně, takže mi vadilo, že třeba by do něj někdo mohl neopatrně strčit, poranil by se ošklivě a to se mi na tom úplně nelíbilo. Já jsem měla úplný jasno, že samík prostě patří do té speciální školy, kde bude spokojenější, bude se tam cítit opravdu lépe.
co by měla běžná základní škola tobě nabídnout, aby si uvažovala o tom, že tam samíka dáš, že by jí samík navštěvoval? Jak by se musela třeba změnit? Tak určitě bych o tom přemýšlela, kdyby ve třídě nebylo těch 30 dětí nebo 25 dětí. Hlavně by musela být uspůsobena lavice vlastně k té výšce, protože samík je maličký. A musel by mít určitě ne společnou toaletu, ale třeba toaletu o dětí, které tam budou navštěvovat třeba těch 10. To jinak na základní škole nevidím úplně nic špatného, spíš pozitivní v tom, že vlastně ty děti to žene jít dál, nebo být třeba lepším. Ale určitě ne jako úplně v první třídě. Třeba teď vím, že samík by se dokázal začlenit do třídy i na základní škole, že už ví, jak má komunikovat, ví, jak se má bránit. Bránit čemu? Bránit pohledům. Co to je bránit pohledům? Protože samík je úplně jiný než vlastně zdraví děti. Dokáže i mluvit o své nemoci, dokáže to i vysvětlit, dokáže ignorovat zlý pohledy nebo zvědavý pohledy. Vím, že teď by to dokázal. Teď už je na tom psychicky daleko líp, než opravdu, když mu bylo 7 třeba. Takže máte nějakou špatnou zkušenost s těmi špatnými pohledy? Určitě. Jak se s tím vyrovnalo? Hrozně těžce, ale musela. Musela jsem opravdu ty pohledy ignorovat. Nedívat se, nekomentovat to a jít opravdu dál. Jsou lidi, kteří opravdu se zeptají hezky a já jim hezky odpovím. A pak jsou lidi, kteří vás napadnou, nařknou vás toho, že jste nechala spálit třeba dítě na sluníčku, vlastně, že jsem hrozná matka teda. Pak jsou lidi, kteří řeknou, že jsem ho opařila, že teda si zasloužím teda jít do vězení a podobně. Tak na to reaguješ? Úplně tak, jak by reagovala možná každá matka. Když se mě zeptá někdo hezky, tak já mu slušně a hezky odpovím. A když se mě zeptá někdo, nebo zeptá, když mě někdo napadne, tak já se opravdu nenechám a toho samíka budu bránit. A myslím, že by to udělala každá matka. Pojďme se vrátit do školy. Samík nastoupil do speciální školy. Kolik mu bylo? 7 let. Jak probíhalo jeho zvykání si na školu? Do školky nechodil. Jak zapadl mezi kolektiv ostatních dětí? Samík zapadl úplně perfektně. Spíš jsem měla problém já. s důvěrou, než jsem se jakoby zvykla, že teda samík je někde jinde, než jsem já. Jsem musela začít vlastně věřit paní učitelce, že opravdu to zvládne. A vlastně i asistentům. Musela jsem začít věřit a doufat v to, že to budou vidět stejně jako já, že to uvidí stejně jako já. Péče o samíka v těch prvních letech nebyla lehká, ani ve škole. Bylo potřeba trošku nadstandardní péče od paní učitelky, od asistentů. Co všechno museli pro samíka udělat? Tak vlastně v těch 7 letech samík nastoupil do první třídy, kdy paní učitelka mu musela podávat i léky. Vlastně ty léky byly na tu hodinu, kdy už samík byl ve škole. Paní učitelka byla ochotná, ty léky podala, vlastně kontrolovala mu i kolik toho vypije, protože samík musí dodržet určitý pitný režim. Dohlídla vlastně i na to, aby se najedl. A za což jsem neskutečně vděčná paní učitelce i asistentkám, že vlastně samík, jak má ty alergie, tak když se svačí, tak
tak vlastně na něho ty děti nemůžou úplně tak sahat, protože samík nejenom, že má alergie na to, že to sní, bohužel je alergický i na dotek. Takže kdyby dítě jedlo nějaký alergen, přesně tak, a tou rukou pak šáhl na samíka, tak je problém. Přesně tak. Vím, že když nastoupil do školy, tak samostatně ještě nezvládal chodit na záchod. Jste to řešili ve škole? V první třídě vlastně měl opravdu ve škole ještě tu plínu, kdy byl moc velký únik moče. Myslím, že i v té druhé třídě měl ještě tu plínu. Došel si na tu toaletu, ale s tím, že opravdu ten únik byl tak veliký, tak samozřejmě, aby nebyl v mokru, tak musel mít ještě tu plínu, bohužel. Možná všichni pedagogové ani neví, jak probíhá vzdělávání základní škole speciální. Zkus nám trošičku přiblížit, co vlastně, jak to vlastně vypadá, co se sami učí, jestli mají vyučovací hodiny, jestli mají přestávky, jak my známe z běžných škol. Kdo tam vlastně učí? Kdo tam funguje v té třídě? Tak samík je vlastně ve třídě, kde mají všichni žáci uspůsobenou lavici. Každý žák má svoji lavici. Kolik tam je dětí v té třídě? 8 dětí, jedna paní učitelka, paní asistentka a pan asistent. Se samíkem chodí holčička, která má být v první třídě, ale protože komunikuje, mluví, tak chodí se samíkem do třídy. Tahle ta speciální škola se mi líbila hlavně v tom, že děti dávají dohromady do třídy ti, co vlastně komunikují, dokážou se pobavit a nedávají je dohromady vlastně s dětskama, který mají opravdu velký mentální postižení a nedokážou komunikovat. Takže nejsou stejného věku, ale jsou stejné úrovně mentální. Ano. To se mi na tom hrozně líbilo, že ty děti si mají s kým popovídat. Že si tam najdou v té třídě kamaráda nebo kamarádku. Paní učitelka vlastně každému z dítěti zadá nějaký úkol, k tomu jsou vlastně i ty asistenti, že ty děti nejsou na to sami, ale pomáhají jim s tím ti asistenti. Už jsi zmínila paní učitelku. Jak komunikuješ s paní učitelkou? Tak naše komunikace si myslím, že je úplně na jedničku. Je to moc milý člověk, hodný, který má vlastně stejný cíle jako rodiče. Naučit děti, aby uměli číst a psát, něco si spočítat, to je dobrý základ pro ty děti. Či pravidelně spolu nějak komunikujete, sdělujete si informace? Určitě, když je potřeba, tak se zavoláme. Jsi také v kontaktu s rodiči spolužáků od samíka? Stýkáte se nějak i mimo školu? Mimo školu určitě ne, ale pokud se potkáme na chodbách, tak určitě prohodíme pár slov o životě, jako to dělá každý rodič úplně běžně. Že třeba s ostatními rodiči nenachází společná témata v komunikaci? No to ani Martí nejde, že není společný téma, protože společný téma těch postižených nebo nemocných dětí je vždy. Ale vždy pouze jenom o těch problémech vlastně těch dětí. Některé maminky bohužel nedokáží mluvit o něčem jiným a mě to hrozně mrzí, že nemají svůj život. Že vlastně celý ten život svůj věnovali tomu dítěti, což je na jednu stranu hrozně dobře, ale na druhou stranu je to špatně, protože ta společnost, co si budem povídat, je obrovská. A pokud ta maminka zahořkne a bude se věnovat vlastně jenom tomu dítěti a ten manžel odejde. To se stává přesně často. Je to velmi častý, že ten manžel vlastně odejde, ta maminka se bude teda věnovat jenom tomu dítěti, tak ta maminka není schopná vlastně přijímat svět okolo. To je hrozně špatně. To je hrozně moc špatně, protože tam je důležitý, aby vnímala i svět okolo. Nezahořknout, nelitovat se tím, že já mám teda postižený dítě a teda proč zrovna já, ale bavit se i o jiných věcech. To je na tomto důležitý. Vlastně v téhletý speciální škole, kde samík chodí, tak většina maminek je opravdu na ty děti sama. Většinou teda zůstávají i sami, protože se bojí vlastně reakce těch protějšků. Co by na to řekli? Co by na to řekli teda, že teda já mám takhle teda to nemocné dítě,
tam je důležitý opravdu, abych si věřila jako člověk a jako žena. Já nechci být pouze ta matka, která teda udělá tu práci dobře. Já chci být i žena, i matka, i někoho přítelkyně a mít i svůj život. Mít se o ně, mít prostě vedle sebe člověka, kterýmu budu věřit a vedle kterého si můžu lehnout a říct mu večer svoje starosti. V té souvislosti mě napadá, když tvůj přítel přišel do tvojí domácnosti, jak se zžíval se samíkem, že ten váš život je trošku jiný, než je ten běžný život? Já si myslím, že on, vlastně ten přítel, jestli to teda můžu říct, vyrostl v dětském domově. Od 7 let vyrůstal v dětském domově, takže on má to cítění taky trošičku jiný. Možná je to tím, že vlastně nás bere takový, jaký jsme. Jaké tady vidíš následky u těch ostatních maminek, které, jak říkáš, zahořknou? Jak se to odráží třeba i na tom dítěti? Tam je vlastně problém v tom, že ta maminka to nevidí úplně jakoby problém, že něco dělá špatně. Ona to myslí, ta maminka, hrozně moc dobře, ale v závěru se to vlastně odrazí na tom dítěti. Protože vlastně my maminky zapomínáme na to, kolik tomu dítěti vlastně je. Aniž bychom si to uvědomili, tak z 15-letýho děláme 10-letýho, což je hrozně špatně. Některé maminky vlastně se zavírají úmyslně vlastně doma, s tím teda, že doma jim je nejlíp. Já to úplně chápu. Dítěti. Přesně tak. Já to úplně chápu vlastně, že tam vlastně v tom domácím prostředí na ně nikdo špatně koukat nebude. To, co si udělají doma, to je jejich věc. Ale zase zahořknou, ji nenechají si poradit, když vlastně ani nepřijmou tu radu. Ani nepřijmou tu radu, protože jsou přesvědčeni o tom, že to dělá ta maminka dobře. To znám opravdu jakoby ze své zkušenosti. Nepřijmou radu, nepřijmou žádnou kritiku. Nesmí nikdo nic říct. Kritiku vůči jejich přístupu dítěti? Nebo přesně tak, jakoby i k tomu přístupu, protože to dítě, vlastně to okolí to vidí jinak. To okolí to vidí tak, že vlastně to dítě je pořád doma, nechodí do společnosti, je pořád s tou maminkou, ten 15-letý kluk pořád teda za ruku s tou maminkou a je to takovej ten život, který nikdo nechce. Ale ta maminka si to v tu chvíli neuvědomí. Vlastně to dítě je odříznutý od té společnosti, od všeho. A to je hrozně špatně. Já jsem právě na samíka hrozně pyšná v tom, že on má rád společnost. Já jsem ho to naučila, umí se bavit ve společnosti, umí i jednat s lidma. Takže to je taky hrozně důležitý tohleto. Ty děti pozbuzovat a hlavně ty děti učit se nebát té společnosti. Vím, že máte za sebou velikánský pokrok, že samík se neučil chodit sám ze školy. Takže ráno to funguje u vás jak? Ráno samík teda nechodí sám? Ráno ho do té školy odvedu. Jak máte daleko do školy? Teď vlastně 10 měsíců bydlíme blízko školy, což je krásný, nemusíme jezdit dopravou ani autem, takže teď opravdu vím, že ten samík z té školy přijde sám. Do té školy ho raději odvedu, protože má ranní nevolnosti a popravdě řečeno se bojím, aby se mu neudělal, i když je to kousek, tak se bojím, aby mi někde neomdlel, nebo aby se mu něco nestalo, tak ho opravdu ráno doprovodím. Zpátky sice vyhlížím, ale nechám ho, ať jde sám, ať se cítí jako velký kluk a má z toho ohromnou radost. Když se vrátíme k té péči o samíka, říkala jsi, že při nástupu do školy bylo potřeba, aby dostával léky. Jak to je nyní? Stále mu paní učitelka dává léky ve škole? Teď už jsme dospěli vlastně k tomu, že ty léky nemusí mít v té škole. Takže on přijde samý ze školy, naobědvá se a já mu můžu dát potom ty léky, které má mít. To znamená, že teda nechodí ve škole na obědy? Zkoušeli jsme to, protože samík je společenský typ a rád komunikuje, takže se mu líbí i obědy. Takže opravdu jsme to zkoušeli, ale teď momentálně jakoby jsem řekla, že to nemá opravdu cenu, že ty obědy
jsou pro nás úplně zbyteční s tím, že samík přijde domů a stejně prostě se musí najíst doma. Byly tam jídla, na které je samík alergický, že jo, ve školních jídelnách do polívek dávají vajíčka rozmíchaný, to samík nemůže. Jsou tam buchty s mákem, nudle s mákem a takovýhle věci, což, na což se je samík alergický. Zelí taky nemůže, takže opravdu jako polovinu obědu nejedl. Samík má velká omezení. Jak ta omezení limitují jeho možnost účastnit se mimo školních akcí? Jezdí třeba se třídou na výlety, chodí na nějaká představení do divadla? Tak na ty představení do divadla určitě jo. Pokud je to vlastně v bydlišti, v místě bydliště, tak určitě jo. Určitě to jsem ho pustila, to já tý paní učitelce, co má samík, i těm asistentům naplno věřím, takže já nemám důvod, proč bych samíka nepustila na ten krátký výlet. Ale určitě třeba v té škole mají vlastně bazény, což samík nemůže. Když chceme jít na bazén, tak pouze se mnou, teda, protože tam by se muselo opravdu zase promazat, takový komplikovaný by to bylo s tou kůží. Mě by zajímalo, jestli v průběhu vyučování samík potřebuje třeba nějakou chvilku, aby si zrelaxoval, aby třeba opustil třídu, opustil tu práci, aby si vydechl, aby nabral síly, nebo zvládne celé to vyučování v tom zápřahu té školy? Teď už si myslím, že jo, teď už si myslím, že to zvládá, jak už je větší, trošičku rozumnější, tak už to zvládá. Ale byly časy, kdy vlastně na té židli nevydrželo dlouho sedět. To jsem nezmínila, že vlastně na té židli musel mít ten molitanový podsedák, protože vlastně i ten zadeček má bolavý. A každý ten tvrdý set, jako taková ta tvrdá židle, ho bolela. Takže jsem mu musela opravdu do té třídy donést ten podsedák molitanový, ať se mu sedí dobře a ať se cítí v pohodě, ať ho to nebolí. Že on pak myslel na tu bolest, ale ne na to učení. Když jsme u toho učení, co vlastně samík už umí? Umí číst, psát, počítat? Snaží se číst, snaží se i psát. Či umí všechna písmenka, dokáže napsat všechno, slovo? Přesně tak. Dokáže napsat slovo, sice to není jakoby na úrovni toho 14-letého dítěte, je to na úrovni spíš druhé třídy. Ale i tak jsem ráda za to, že dokáže psát psací písmenka, dokáže si spočítat, kolik je třeba 10 plus 20. A i za takový pokrok jsem hrozně ráda. Umí se podepsat hlavně a ty základní věci si přečte a napíše. Vím, že jste řešili, že samík má trošku potíže v hodnotě peněz. Jde do obchodu s nějakou částkou, a tam může být problém potom. S tím máme problém, s tím, že já ho učím. Má svoji peněženku, samozřejmě dostává penízky, s tím, že teda si to musí zaplatit sám. A takhle my se vlastně učíme to, aby samík byl i finančně nějak jakoby samostatný, až bude dospělý. A má s tím problém jako do dneška, že vlastně, když mu paní prodavačka řekne 158 korun, tak on jako dá třeba 500 a vůbec neví, jestli ta paní prodavačka mu to vrátí. A když mu paní prodavačka řekne, máš to akorát samíku, tak on opravdu odejde. Co samík ještě zvládne? Jestli zvládne se sám najíst, obléct, jak je to s tou jeho sebeobsluhou? Tak teď už můžu říct, že vlastně samík se dokáže sám najíst. To určitě jo, je to velký kluk. Co se týče toho oblečení, tam už je takovej jakoby trošičku problém s tím, že opravdu se musí dávat pozor hlavně na to triko a na ty ponožky, protože vlastně, když se člověk oblíká tričko, tak zdravý člověk se neuvědomí vlastně, že tím tričkem si může poranit kteroukoliv část obličeje, když to samík opravdu ano. Hlavně uši, oči, nos, tam stačí opravdu maličký škrábnutí a samík neskutečně krvácí z toho obličeje. Takže mu pomáháš při oblékání? Určitě. I ty ponožky vlastně, protože ty nechtíky, tím, že ta kůže je hodně špatná, tak i ty nechtíky jsou trošičku jiný. Trošičku jiný a je to opravdu bolestivý. Zkus mi říct, v čem je samík dobrý? Co mu jde? Za co bys ho pochválila?
i když mu není dobře, tak se snaží jít dál. Snaží se komunikovat s těma dětskama, že jo, s kamarádama. I s dospělýma se snaží komunikovat. Je společenský typ, rád poslouchá hudbu. Je pozitivní, je určitě pozitivní a myslím, že to naladí toho člověka úplně nádherně, jak takový človíček prostě to vidí krásně ten život a má hlavně plány do budoucna, čím chce být. Čím chce být? Musí být vším, teda jo. Ale co ho baví? Určitě ho baví manuální práce. A baví ho i pracovat třeba se dřevem. To mě napadá, co vlastně po ukončení speciální školy. Jak dlouho ještě samík bude chodit teda do školy, Pavlí? Teď je vlastně v 8. třídě. Ještě dokončí vlastně tu 9. A pak bychom chtěli na tu praktickou. Vlastně v téhle speciální škole je i praktická škola 2letá, kdy vlastně tam navštěvují tu praktickou školu děti, které jsou aspoň trošičku vzdělatelné, což samík je. Co potom? Jaké jsou pak samíkové vyhlídky? Já bych si přála, aby samík si třeba našel maličkou práci. Nemusí to být úplně dřina, ale určitě vím, že samík bude chtít pracovat. Já doufám, že se mu to podaří, aby jsme fungovali tak nějak, dá se říct, normálně. Aby samík mohl mít třeba i další kamarády nebo kamarádky. A když se podaří, tak třeba i nějakou hodnou přítelkyni. Mě by, Pavlí, zajímalo, co ti pomohlo překonat ten tvůj životní úděl, že jsi se nezhroutila, nerezignovala si, že přede mnou teďka sedí člověk, optimisticky naladěný, který se pere s tím životem. Řekla jsi to, Martí, správně. Musíme se prát, nesmíme se litovat. To je hrozně důležitý, protože pokud člověk jako propadne ty lítosti, tak je to nejhorší, co může člověk udělat sám pro sebe i pro to dítě. Já vlastně, když si vzpomínám, když bylo samíkovi třeba 8 měsíců, to bylo opravdu to nejhorší období, nebo nejhorší. Takový to období, který už jsem toho měla dost a už jsem byla unavená, už jsem neviděla pomalinku tu budoucnost, už mě to ani nebavilo, protože žádnej život to nebyl. Opravdu to nebyl met, nebyl. A vlastně v té době, když bylo samíkovi 8 měsíců, tak dostal vlastně svoji poslední opravdu katetrovou sepsi, kdy byl na tom zdravotně strašně moc špatně. Já jsem vlastně ležela sama na pokoji s tím samíkem měsíc a půl, kdy jsem vycházela jenom ven pro kafe a zase zpátky do té nemocnice, takže uzavřená na nějakým oddělení, kdy teda ten syn byl na tom opravdu zdravotně špatně. Lékaři moc teda šanci jakoby nedávali na to přežití. A já jsem si v tu chvíli uvědomila asi, že musím bojovat dál. Já jsem se opravdu vyplakala, vybrečela, vyřvala, ale nenechala jsem se. Nenechala a vybojovali jsme si, teda samík si vybojoval především, ten život, ten holej život. A to člověk sobě musí najít, to se nedá poručit, to sobě člověk musí najít tu sílu a jít dál a zase bojovat. A zase jít dál a zase bojovat. Já nevím, co přijde za rok. Může být na tom zase zdravotně špatně, ale teď už vím, že samík to zvládne, že i v té nemocnici já jsem s ním a nějak to bereme tak, jak to je, a jinak to prostě nebude. Jo, jít dál a dál. Hlavně se nelitovat. To je důležitý. A mě by zajímalo, co by si vzkazala rodičům, kteří jsou na té cestě péče o dítě s tak závažným onemocněním třeba na úplném začátku. Tak jaké rady bys jim dala po 14 letech zkušeností? Tak určitě, aby to nevzdávali, aby šli dál. Aby viděli hlavně tu budoucnost toho dítěte. Aby to viděli oba ty rodiče stejně. Aby měli stejný výhlídky. Aby byli trpěliví. Ta trpělivost je tam potřeba. A vlastně hlavně první ty 3 roky jsou velmi náročný v tom, že ten osobní život musíte dát na stranu a věnovat se jenom tomu, čemu máte se věnovat v té době. A pak už to jde pomaličku líp a líp. Člověk se ani nenadá, už je to 10 let pryč a žijete trošičku jakoby jinak sice, ale dá se říct,
v rámci možností tak nějak jako jiní lidi, kteří mají zdraví dětě. A na úplný závěr, protože naše aplikace a naše podcasty jsou určeny především pro pedagogy. Co by si vzkázala jim? Tak určitě těm učitelům i asistentům na té speciální škole, ať vydrží, ať jsou tak silní, jako, jaký jsou pořád, ať bojují s námi, protože to vidí stejně jako my. To je hrozně důležitý. Vidět to stejně a jít za tím cílem a vidět tu budoucnost těch dětí. Moc děkuji, že jsi přišla, že jsi se podělila o svůj životní příběh, který je pro mě velmi inspirativní a věřím, že je inspirativní i pro naše posluchače. Tak měj se hezky. Děkuji moc. Marta Kozda se loučí a více informací a další díly podcastu najdete na Facebooku. Podcasty Zapojíme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora společného vzdělávání v pedagogické praxi. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.